Čau lidi, zdraví vás Jirka Joe a dnes si budeme povídat o Traffic Monsoon, o srazu, jaký jsou zajímavosti a co vlastně tato firma je. Jo? Takže začínáme na stránkách Charlese Scovilla, který by si měl každý teda přečíst, pokud umí anglicky, pokud ne, tak doporučuji přeložit. Stránka je charlescoville.trafficmonsoon.com a doporučuji vám taky, abyste i svým referálům tuto stránku našli a aby si ji přečetli. Takže já teď zmizím, budu zmizelej a začneme prezentaci. Jo? Takže Traffic Monsoon, co je Traffic Monsoon? A Traffic Monsoon je Revenue Sharing Advertising Company. Znamená, to je reklamní společnost, která nabízí lidem zprostředkování návštěvnosti webu. Jo? Plus nabízí ještě teda možnost revenue sharingu, znamená, vy si nakoupíte adpacky za $50, který za určitý čas nabídou $55 a tyhle ty všechny peníze jdou z firmy, která se s náma dělí o zisk. Jo? Takže tyhle ty peníze nejdou z nějakých jenom tak investorů, anebo že to je na bázi Ponzi schému. Jo? 95% lidí, co v Traffic Monsoon je zaregistrovaných, a jsou to i firmy, později si ukážeme, jaký to jsou, nakupuje reklamu. Jenom 5% lidí vlastně má adpacky a zúčastňuje se revenue share programu. Jo? Takže pak v později dále si ukážeme, jak vlastně tohleto všechno funguje. Proč tato firma vlastně vznikla? Charles Scoville chtěl, aby na internetu vydělávalo čím dál tím více lidí. Průzkum mluví o tom, že kdo se pokouší získat nějakou finanční svobodu nebo založit biznis na internetu online, tak jenom 3% uspějí. A Charlesova myšlenka je vlastně to, aby tohleto změnil, aby to procento zvýšil, proto vlastně také je Traffic Monsoon na světě. Jak každý z nás ví, každý den vidíme kolem sebe reklamu. Na Facebooku, na Google, ale i venku, třeba když jedeme metrem a nikdo nám za to neplatí. Musíme shlížet reklamu, za kterou nedostaneme nic. U Traffic Monsoon je to teda jinak. U Traffic Monsoon prohlížíme stránky, ať už jsme zakoupili reklamu, a nebo i zdarma. Když jsme, nemusíme nic kupovat, může se začít zdarma. Můj příběh je třeba ten, že já jsem dělal jiný revenue share program a scháněl jsem nějaký trafik. Takže scháněl jsem, kdo uvidí můj web, co nejvíc lidí, aby se pode mě zaregistrovalo. Tím vlastně já jsem narazil 11. oktobra 2014 na Traffic Monsoon. Vůbec jsem nehledal nějaký business nebo revenue share program. Já jsem ani na začátku vlastně nepochopil, že to je revenue share program. Já jsem si myslel, že to je firma, která zprostředkuje trafik a že to prostě jde tam zdarma. Takže já jsem tam klikal ty reklamy, co tam byly zdarma, za to jsem získával body a za to jsem si tam vytvářel reklamu. Až po nějaký měsíci jsem se teda na to zadíval pořádně a zjistil jsem, že je možno nakupovat adpacky a že ty adpacky vlastně mi generují peníze, že mi to generuje 10% navíc
a tím pádem jsem z Traffic Monsoon začal nakupovat i reklamu. Nakupoval jsem si ty reklamní balíčky teda, kde už jsem začal i svůj další biznis propagovat. Jo, prodávám různé softwary, na který mám licenci, takže tenhle ten biznis já jsem tam začal vlastně jako nastartoval, řekněme, jo. Takže právě přesně o tom je Traffic Monsoon, že vy přijdete člověka, který ať už má biznis, ať už má MLM, ať už má nějaký revenue share program nebo něco takového a potřebuje, aby se o něm vědělo. Vy tohoto člověka přivedete a on začne třeba i zdarma jako já. Já jsem to dělal, řekněme, asi 4 nebo i víc měsíců, úplně zdarma, než vlastně jsem začal nakupovat tu reklamu. Jo? A o tom přesně Traffic Monsoon je. Takže v Traffic Monsoon pak můžeme, pokud máme adpacky, vyděláváme 24 hodin každý den, vlastně 7 dní v týdnu, protože ty adpacky se zhodnocují každou hodinu. Nám vlastně nabývají peníze. Pokud se zúčastníte Trafficu Monsoon jako člověk, který ten trafik vlastně jakoby dodává, kde vy klikáte na reklamy, nic neplatíte, nemusíte si nic kupovat a získáváte peníze a pak za určitých podmínek si je můžete vybrat. Ty podmínky jsou, že na začátku si můžete vybrat na PayPal $2 a pak, když už vybíráte víc a víc, tak se to trošku stupňuje, ale zarazí se to na $10, kde vlastně začíná to minimum, jo, výběru po nějaký určitý době. Ale na začátku se dá vybírat od $2 a $3. Zde je odměňovací systém, u kterého se moc nezdržím, nechci to tady rozvádět, protože spoustu lidí už to zná, že je provize za lidi, je to affiliate provize za lidi, kteří zakoupí reklamu u Traffic Monsoon, vy získáte odměnu. A to 10% z lidí, kteří si ji nakoupí a 100% z lidí, kteří dodávají trafik a jenom klikají reklamy. Jo? Takže tadyhle můžete vidět, když někdo nakoupí 10 adpacků, vy získáte $50, když někdo nakoupí 100 adpacků, vy získáte 500, když někdo nakoupí 1000 adpacků, vy dostanete $5000. Tohleto vlastně je strašně důležitá věc. Traffic Monsoon není investment. Není to money doubler, ani pyramida, anebo Ponzi scam. To, o čem jsem mluvil na začátku, že existují firmy, které si nakupují reklamu u Traffic Monsoon. A nejsou to malé firmy, určitě některý z nich poznáváte. Jsou to peněženky SolarTrustPay, Payza, jsou to letecké společnosti, je to třeba ClickBank, což je jiná affiliate síť v Americe, kde lidi prodávají svoje online produkty, jo. A pak tady máme pizzu. Tato pizza, jestli znáte, to je něco jako Pizza Hut, co byla v Praze. Tady skončili a vlastně místo toho vzniklo KFC. Jo, takže tohleto v Anglii je něco jako u nás je KFC. Jo? A oni přesně vědí, my třeba tyhle ty reklamy nevidíme u Traffic Monsoon, oni přesně vědí, že když oni tam budou inzerovat, tak bude se o nich vědět a přijde dřív nebo později do jejich fast foodu víc lidí. Pokud oni přestanou inzerovat, samozřejmě oni neinzerují pouze u Traffic Monsoon, tak lidi půjdou do McDonaldu. Takže vidíte, jak je to důležité a jak velké firmy vlastně inzerují na Traffic Monsoon.
ale nejsou to je jenom část těch vlastně nejdůležitějších firm. Jedna z největších je vůbec anglický Tesco, který všichni lidi určitě znají, taky i u nás, ale je to i Amazon a eBay. Jo? Takže tady si teď vysvětlíme na tomhletom vlastně na tomhletom screenu bych řekl, co vlastně se děje. Jo? Tady vidíte, že jsou různé možnosti výdělku. Různé možnosti reklamy. Jo? A jenom tato reklama, tato nahoře, úplně to první, by AdPack, je vlastně to, co zhodnocuje peníze. Jo? Ostatní, tadyhle ty všechny, co vidíte tady nalevo, jo, by click, by cash link, jo, by start page, login ads, jsou reklamy, které nakupují lidi. Vidíte, že revenue sharing je jenom v první pozici. Znamená to je pouze 10%, ani ne toho, co vlastně tato firma nabízí. Jo? Takže tato firma není 100% Ponzi scam. Ona není závislá na lidech, kteří si kupují adpacky. Tato firma je vlastně závislá na lidech, kteří si u ní kupují reklamu a těch lidí je 95%. Pouze 5% ze 2 milionů lidí, co jsou registrovaní na této stránce, má adpacky. Pouze 5%. 95% jsou lidi, kteří si nakupují reklamu. Jsou to různí světoví marketéři a jsou to ty firmy, které už jsem vám ukázal. Takže tato firma nepracuje na pyramidovém systému ani Ponzi scamu. Tato firma pracuje na affiliate provizích a to je důležité zdůraznit všem lidem, který o této firmě pochybují a říkají vám, že to je pyramida, že to je Ponzi. Není. Můžete jim ukázat klidně tadyto video, můžete jim to vysvětlit sami, jak budete chtít, ale šiřte to všude a říkejte to takhle. Není to pravda. Tato firma vyplácí z peněz, dělí se o zisk z reklamy, který si tu zaplatí tady ty firmy. Jo? Takže jenom malý procento je z adpacků a vlastně z lidí, kteří si kupují tadyhle ty revenue share balíčky. Jo? Takže když půjdeme dál, tohle to je screen, který říká, jak populární prostě je online business teď v celém světě a v Americe. V Americe se dosáhlo 427 bilionů dolarů, takže všichni lidi v Americe, co mají nějaký online business, potřebují někde inzerovat. Proto tato stránka bude mít dlouhodobého trvání, protože se bude získávat více a více lidí, který potřebují někde inzerovat. Jo? A představte si to, že někdo si koupí start page, jo, která je teď beznadějně vyprodaná do roku 2019, jo, a za jeden jediný den, za 35 tuším, nebo 37 dolarů, bude mít 4 miliony vidění na svoje stránky. 4 miliony návštěvníků. Jo. To je neuvěřitelné číslo. Za tak malou částku nezískáte nikde. Pokud byste na Google měli zaplatit 4 miliony uživatelů, tak se nedoplatíte. Nebo na Facebooku. Když jeden klik tam stojí od 6 do 25 korun třeba. Jo? Takže proto Traffic Monsoon je tak silná firma, protože nemá tak vysoký poplatky. Pro někoho z České republiky, kdo v životě neviděl žádnou reklamní společnost, se to může zdát hodně, ale není to tak. Jo?
4 miliony vidění znamená, že každý uživatel se naloguje jednou nebo dvakrát denně, nejméně teda dvakrát denně, ale i víckrát, jo, takže to je úplně bomba. A teď si představte, že ten člověk tam něco na té stránce, na té start page prodává. Kolik toho asi prodá za ten jeden den a kolik toho prodá, když si tu stránku koupí za týden, jo. Takže odsud proudí ty peníze do Traffic Monsoon. Jo? Důležitý říkat všem lidem. Další screen nám vlastně ukazuje to, že Traffic Monsoon trumfnul za jeden jediný rok všechny PTC společnosti, jo, pay per click nebo různé klikačky, za jeden jediný rok smazal firmy jako je ClickSense nebo Neobooks, jo, a je vůbec top jednička na trhu s reklamou, jo. Tady ta stránka vám ukazuje, to je rank nejlepších klikaček a PTC společností a Traffic Monsoon je vůbec první, jo. Tady máte list, pak si můžete prohlídnout, který vlastně společnosti to všechno jsou. Jo, je jich tady opravdu hodně. A Traffic Monsoon je za jeden rok jednička na trhu, vyklep úplně všechny tyhle ty společnosti, které jsou na trhu 5, 6, 7 i 10 let. Si vemte, že Neobooks má 9 milionů uživatelů, ClickSense má 5 milionů. My máme 2 miliony lidí a jsme nejvíc inzerovaná stránka vůbec. Jo? A vůbec máme nejlepší návštěvnost ze všech tyhle klikaček a různých PTC společností. Jo? Takže tohleto je další věc a důležitý vědět. Kde byste se na tu stránku chtěli podívat, tak si to můžete napsat, je to trafficexchangelist.com. Zde vidíte vlastně ty jedny z nejlepších, taky nebo nejlepších, velice dobrých, jo, který my vlastně jsme úplně pokořili. Tak, další důležitá informace, co je o peněženkách a jak Traffic Monsoon funguje s peněženkama. Jo. Tam je další věc, která je velice zajímavá a která vyvrací to, že Traffic Monsoon je nějaká klikačka nebo společnost, nějaký scam, který skončí, který prostě, že je to podvod nebo něco takového, jo? Nebo nějaký programek, který je pochybný. Takže s Traffic Monsoon spolupracují vůbec 3 největší lídři na světě v převodu peněz na internetu. Je to Solitrus Pay Paisa a úplně největší gigant, co vy víte, je PayPal. A u největšího giganta PayPalu jsme získali vlastního bankéře, který se nám stará o naše peníze a o peníze celé firmy. Znamená to, že Charles, jo, má peníze na PayPalu, jo, má tam svoje peníze z Traffic Monsoon, ale jsou tam i peníze, na které on nemůže. A dělí se to tak, že PayPal má vlastně v podstatě 2 bazény, kde Charles má svoje peníze, kterými může disponovat. Je to něco kolem 40% a 60% jsou uzavřený na druhém kontě a s nima Charles ani disponovat nemůže. To zaručuje to, že vy, když si kliknete na withdraw,
když si kliknete na withdraw, znamená výběr peněz ve vaší kanceláři, tak vám jdou peníze instant rovnou a nemusí vám to nikdo potvrzovat. Protože tyhle ty peníze jsou v tom extra bazénu určený pro všechny lidi, kteří si chtějí instant okamžitě vybrat peníze z PayPalu. Jo? Takže tak to funguje. U dalších peněženek jsou taky instant výplaty, ale tam nevím, jestli existuje tadyhle ten systém taky. Jo, ale u PayPalu, jako u největšího giganta, kde máme vlastně nejvíc peněz, tenhle ten systém je. Jo, takže je to důležité, aby všichni věděli, že pokud vy si koupíte reklamu a nebudete s tou společností spokojení, jo, PayPal vám garantuje po určitou dobu i vrácení peněz. Jo? Pokud vy budete spokojení, vy budete moct vybírat instant výplatu okamžitě z toho půlu, který je určený pro nás, pro naše výběry. Jo? Takže to je ta zpráva, jak fungují vlastně PayPal, jak funguje Traffic Monsoon, jaký vlastně mají kontrakt, mají opravdu svýho bankéře, který spravuje účty, a PayPal uznal Traffic Monsoon jako Advertising Sharing Company. Znamená, uznal reklamní společnost, která je opravdu reklamní společností, není žádným skamem, podvodem a podobnýma věcma. Dále teda se dostáváme k tématu, který tam bylo teda propíraný taky na tom sezení, a to je důležitá věc, která souvisí i s tím, proč Traffic Monsoon je tak strašně uznávaný. Vlastně má block account. Já vím, že to je pro hodně lidí jakoby nepříjemná věc. Je to otrava, když se zablokuje ten akont. Oni jsou různý stupně blokování toho akontu, vlastně vašeho účtu, ale má to své opodstatnění. A teď já vám vysvětlím proč. Traffic Monsoon prodává reklamu a musí být loajální ke svým klientům, který za tu reklamu platí. Jo? Takže se nemůže stát, že z jednoho počítače vlastně někdo si zaplatí, třeba ta pizza nebo Tesco si zaplatí reklamu, že mu tam nakliká 1 milion lidí z nějakého jednoho počítače, jo, z jedné IP adresy, že na jednu domácnost tam bude prostě klikat, já nevím kolik lidí, budou tam mít nespočetně účtů, jo, a budou u toho sedět a reklamu uvidí jenom pouhý procento lidí. Proto je tohleto udělaný, tadyhle ten systém. Oni vědí, Traffic Monsoon ví, že tyhle ty velké společnosti, oni si to hlídají. Jo? Oni si hlídají to, že jejich reklamu, který si zaplatí, uvidí co nejvíc lidí. Jo? A mají na to i softwary, na to existují softwary, má ho i Traffic Monsoon, vidíte, když jdete do historie, tam se vám ukáže, kdy, z jaký IP adresy jste se přihlásili. Takže tyhle ty dobrý marketéři anebo firmy, tyhle ty softwary mají taky, a tam se jim ukazuje, jaký IP adresy prohlížely jejich reklamy. Je to i kvůli tomu, kvůli kvalitě reklam, protože ty IP adresy, třeba když si dáte georeklamu, jo, což Traffic Monsoon umožňuje i Čechům, Slovákům, já nevím, Američanům, Angličanům separovat reklamu na určitý stát, jo, takže když si třeba Tesco zadá reklamu jenom pro Anglii, tak nechce, aby nějaká stránka vlastně získávala trafik na jejich reklamy třeba z Číny. Což se děje u nekvalitních, že jo, tadyhle nějakých PTC společností, že vám řeknou, že tamhle vám naslibujou, že vám seženou trafik, já nevím, miliony lidí za den,
a pak najednou zjistíte, když na to napojíte nějaký software, že to vidění je prostě z Pákistánu, z Číny a z Indie. Jo? Takže proto jsou vlastně tyhle blokování, jo? Když někdo vstoupí na stejnou IP adresu se 2 účtama. Je doporučený to, když vy jste na Wi-Fi a chcete jít na svůj účet, tak to Wi-Fi vypnout. Jak když jste ve škole, třeba, já jsem četl nějaký příspěvky ve skupině, kde se lidi ptají, že třeba jsou ve škole a napojili se na Traffic Monsoon přes stejný Wi-Fi. Takže to Wi-Fi si vypněte a pak nehrozí to, že bude blokovaný váš akont. Takže jako váš účet. To samý doma, pokud rodina je povolený mít více účtů, to je povolený, ale nemůžou se přihlašovat ve stejný moment ze stejné IP adresy a nebo i v průběhu dne. Takže je možný se přihlásit z mobilního telefonu, kde si vypneme Wi-Fi a můžeme být přihlášeni na jednom účtu na Traffic Monsoon a na počítači třeba vaše sestra, manželka nebo tatínek, maminka může být přihlásený v pohodě na počítači na druhém účtu a to problém není. Takže dál tady mám fotku. Jsou tady kluci z Anglie, kteří přijeli. Byli jsme tady v Praze, setkání proběhlo s Traffic Monsoon, kde jsem se teda dozvěděl tyhle všechny věci, které vám teď říkám. Taky vidíte, že Traffic Monsoon je vlastně firma, která myslí i na druhý lidi. Je důležitý myslet i teda na druhý a dala 32 425 liber na nadaci UNICEF. Že zase, kdo by pochyboval, že to je nějaký screen jenom, nebo že tato platba neproběhla, určitě se dozví zase na stránkách u Traffic Monsoon a zde taky vidíte potvrzení toho, že tyhle peníze vlastně proběhly úplně v pořádku. UNICEF přijal podpis, všechno pro děti a nadaci UNICEF peníze byly. Takže tohleto je závěrem tadyhle k tomu vyprávění. Vlastně, takže vidíte, že Traffic Monsoon je seriózní firma, která zprostředkuje návštěvnost webových stránek. Doufám, že jste tohleto pochopili dobře, že to opravdu není žádný programek, nic jiného. Je to legální firma, která má tu výhodu, že se s náma dělí o zisk prostřednictvím toho revenue share programu, který, jak jste viděli, je opravdu minimální vlastně a prodává tu reklamu ve velkým. Co bych vám ještě ukázal, referálové se dají získat i offline a kdo by měl zájem, tak kluci mi říkali, že to funguje dobře, že se nikdo nemusí stydět. Jeden mi říkal, hele, já jsem zaregistroval tuhle i pošťáka, jo. Takhle, než on měl přijít, tak já jsem se hrál s tím mobilem a jsem tam dal Traffic Monsoon, víš, na to, a jak já tam mám ty jetpacky, já jich mám 2500, tak jsem se tam s tím hrál a pošťák mi říkal, hele, co to máš, jako a tohleto, co to je, a on říkal, hele, to je úplně super reklamní společnost, máš nějaký web, nebo co bys tam chtěl propagovat. On říká, no, tak a taky mě zaregistruj, tak jsem ho hned zaregistroval, jo. Ale co říkali taky kluci, že je důležitý, nezdílet jenom to stránky Traffic Monsoon, ale třeba si vyrobit nějaký takovejhle leták, jo, takovejhle leták, kde máte napsáno click
earn and withdraw. Znamená to vydělej, klikej, vydělej a vybírej. Jo. Pak, kdo by chtěl, tak si může taky udělat takové vizitky, jo, na kterých vidíte, že nikde není napsáno Traffic Monsoon. Jo. Tam není žádná zmínka o Traffic Monsoon. A berte to jako biznis, propagujte to opravdu jako svůj biznis, protože je to důležitý a Traffic Monsoon je opravdu biznis. Jo? Takže samozřejmě inzeráty na Facebooku, tohleto všechno, ale i si můžete udělat nějaký letáky, můžete si udělat vizitky. Když bude někdo mít zájem, tak mu řekněte, hele, já mám super věc, kde vydělávám peníze, nechceš to zkusit, je to zadarmo, nemusíš nic platit, tady máš vizitku a máš tam informace, hele, klikej, vydělej a vybírej. Jo? A nikde není napsaný Traffic Monsoon nic. Pak vám dojde na váš web, kde máte nějaký bližší informace, no a když už tam teda bude, tak se seznámí s tím, že je Traffic Monsoon a pak tam bude čudlík, registruj se, boom a máte referála, jo. Takže i jakoby v offline životě můžete propagovat pomocí různých letáků, kartiček, Traffic Monsoon a kluci říkali, není důležitý hned každému sdělovat, že to je Traffic Monsoon. Protože hodně lidí pak, že jo, si jde na Google, si to vygoogluje a může se registrovat a pak můžete přicházet takhle zbytečně o lidi, jo. Takže to je asi zhruba všechno, co jsem vám chtěl říct. Doufám, že tam byly nějaké zajímavosti, které já jsem se teda dozvěděl na tom meetingu. Můžu říct, že jsem našel 2 nový online i offline kamarády, už si píšeme. A je důležitá informace to, že bychom měli dělat teda nějaký ty meetingy. Jo, a pokud budeme dělat meetingy, můžeme udělat nějaký menší svoje, kde se jenom sejdeme a třeba přivedeme nějaký lidi, kteří mají zájem o Traffic Monsoon a vysvětlíme jim vlastně hromadně, co to je. A pak se domluvíme s klukama, oni by přijeli zase, znova, jo, a všechno by zaplatili. Není problém, já jsem s nima v kontaktu, není problém, když si třeba na září, jo, vymyslíme, že bychom chtěli znova Traffic Monsoon, tady nějakou přednášku, meeting, seženeme lidi, tak není problém, Traffic Monsoon to zaplatí, jo, vlastně pronajmou nějakou místnost, kde si budeme o tom moc popovídat. Takže v kontaktu s nima jsem. Já vám přeju krásné výdělky, jo, a opravdu věřte Traffic Monsoon, že to není žádný podvod, je to normální společnost, která funguje a fungovat bude. Jo, takže zdraví vás Jirka Joe, čau a přeju vše nej. Čau, čau.